Tak vás tu zdravíme u dalšího dílu, dneska už druhý díl tady se jdou. Je to projekt Get Stronger 16, takže máme za sebou, dejme tomu teďka 4 týdny, ale s tím, že počítáme tak 3 až 2, protože předtím jsme to měli takový krizový a moc spolu jsme jako nespolupracovali. Takže, co se týče výsledků, tak Eda si vede velice dobře, mrkneme na to. Máme tady zatím aktuální váhu 80,2, s tím, že minulý týden bylo 81,2, takže jsme se pohli o 1 kilo jednou za týden, takže paráda. Gratuluju. Je to výborný. Gratuluju, jsi dobrý. A teďka se zeptáme Edy na nějaký ty otázky, jak se cítí a tak, takže jaký máš pocity během dne? Cítíš nějakou únavu nebo cítíš se? No to záleží na tréninku, no. Když jedeme silnější trénink, tak třeba nohy mě trošku bolí, ale jinak dobrý, cítím se dobře, líp se cítím, uvolněnej. Tak to má být, takže nějaký jako úplně, že bys jako neměl energii, to necítíš, ne? Ne, to vůbec. Je to teďka stuku krásně. Právě, že energii mám dost, je to dobrý. To je paráda. Tak víš co, změnil jsi prostě stravu, že jo? Upravili jsme ten spánek, že jo? Upravili jsme pitnej režim, upravili jsme jakoby ty věci, které ti škodily, například ta pšenice a tak dále, že jo, nepiješ alkohol a tak dále, takže máš tam spoustu, jako když to řeknu v uvozovkách, restrikcí, ale zároveň pak vypadáš na 25, jo. Tak, tak, jak se sedíš během tréninku? No, někdy to bolí, ale jak říkám, co bolí, tak to roste. Jo, tak jeden tam v tréninku jako zařazuje docela teďka často tempo, teďka nějakým slovem pojedeme akumulační fázi, kdy ti tam přidáme intenzitu, jo, přidáme ti tam objem, ty napracuješ tu váhu a posléze pak půjdeme jakoby spíš trošku do váh a půjdeme jako zase na druhou stranu, snížíme to opakování lehce, ale i tak tam bude jakoby neustále tak kontrolovaný ten pohyb. Ta excentrická fáze, jo, třeba během toho pohybu bude prostě kontrolovaná, aby se za první nezranil a za druhý, aby se navnímal ten pohyb, jo, takže to nás čeká, ale tyhle ty 3 týdny teďka pojedeme akumulační fázi, takže Eda udělá velký progres a sám se na to těším, protože už teďka je vidět, že nabral nějakou svalovou hmotu a vím, že nabere ještě o dost víc s tím, že ještě snížíme tu redukci, nebo dáme tam tu redukci toho tuku. Jinak, co se týče toho měření, tak tam jsme na spodním břichu, nebo pas nahoře máme někde o 4,5 cm už menší oproti měsíci předtím a pas dole máme asi o 2 cm menší, takže opravdu z toho břicha to jde krásně dolů, což nám signalizuje to, že se mu zlepšují hormony, že jo, zlepšuje se ti ten testosteron, zároveň snižuje se ti ten kortizol, nebo když ten kortizol máš, tak ho pak snižujeme pomocí té stravy a tak dále, takže za mě super. A jak hodnotíš tvůj týdenní výsledek? Jsi spokojen? Hodně spokojený, velice dobře, cítím to na sobě. I lidi kolem mě to vidí. Jo? Že... To tady mám další otázku. Co na to říká tvé okolí? Vidí změnu? Vidí. Docela se přidává víc a víc lidí. To je dobře, že motivuješ. Takže zajímá je to, no. Jak jsem to dokázal. To je dobře, ale to jsme na začátku, že to počkejte si na nějakou tu 8. 9. sérii, 8. 9. díl, co pojedeme. Tam si myslím, že už ta změna bude dost viditelná a samozřejmě přibývá i kritiku, že jo? Samozřejmě, taky, to taky. Ale s tím se nedá dělat, prostě to tak s bude. S tím člověk vždy počítá a to bude. Maká se dál, jede se dál. Teďka jsme nastavili další metodiky, co jakoby budeme poupravovat. Nějaký ty ranní rutiny a tak dále, takže to bude ještě lepší, než to je teď. Zřešil jsi během tohoto týdne nějak? Ne, vůbec. Mám úplně čistý svědomí. To je dobře. Protože akorát bych zradil sám sebe, takže. A veškerá dřina by přišla na prázdno. To je dobře. Tak to má být. Tomu říkám chlap. Ne, že bych neměl chuť, to jasný, chuť je. A nějaký pořádný masný maso. A tak čokoládičku si dáš, jo? Jo, ta je povolená, že jo? Čokoládu, nějaká vysokou procentní, takže. Ale když pak vidím nějaké dobré jídlo, tak dal bych si, ale držím se. Už jsem to rozjel, tak je. Říkám, cíl máme prostě teďka z redukou, jak jsme řekli v tom videu předchozím, někde 77, že jo, máme cílovku, takže 3 kg ještě dolů dáme. A pak se vrhneme na další fázi.
Tak, máš chuť na nějaké jídlo nebo nějaký cheat meal, jakože co se týče, já nevím, mekáče nebo tak? Tak, McDonald's bych si dal nějaký cheeseburger, říkám, nějaký kus masného masa, nějaký pořádný upečený brambory nebo knedlík bych si dal, ale musím to vydržet. Já. Ale už mám menší a menší chuť na to, že jo? Jak už jsem se rozjel v tomhle jídelníčku, tak už mi to tolik neláká. Samozřejmě, když to vidím a cítím, jak to voní hezky v troubě, tak... Ale... Ale jede se dál, maká se dál. Tak. Takže dneska uvidíte trénink nohou, uvidíte, jak jedeme to tempo, jak to máme nastavené a tak dále. A uvidíte tam nějak Eda dře, jak si prostě zatím jde a jak to bude mít za pár měsíců. No to se podívejte, změna je tam vidět. Stojí to za to. Bude to ještě lepší. Tak jo, nějaký ještě něco, co bys chtěl říct té divákům? Ať to nezdávají a když už se do toho pustijou, tak ať v tom pokračujou. Fakt to stojí za to a výsledky se dostavijou. Ne hned, ale když si člověk počká, tak to stojí. Teď už máš vlastně 10 kg dole, že jo? Můžeme říct jako za tu dobu. Dalo by se to říct 10. Měl jsi nějaký 90, 90 teď máme 80,4, takže bomba. Myslím, že 80,2 dokonce. Takže příští natáčení bude mít pod 80, to je jasný. No to musíte 100%. To musíme. To a... nebude žádný video. Pod 80 kg bude 100%. Určitě, přesně tak. Tak jo, tak se tím mějte a uvidíme se na tréninku. Mějte se. I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay, I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. If I'm a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Hold my devil when I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, scandalous, killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose shame. I'm full of stage, trying to find my pain. I see a sun coming out of that rain. My day, really not game. I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage. It's taking over on me. Hunt them all less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had a killer conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Hold my devil when I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yours. Scandalous, killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose shame. We'll be right back.
you feel like I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. Tak co je, jak se cítíš po tréninku dneska? Lower body? Vyčerpaně. Dobře, ale vyčerpaně. Dneska to byl závul. Ale jeli jsme stejný váhy jak minule a vlastně příště přidáváme. Myslím si, že to bylo lehčí než to bylo minule. Technika byla taktéž lepší, takže za mě... Cítím se líp, ale furt je to břina. Ale je to silnější. Je to silnější, takže to mi super. Jak jsme měli do toho, tak nějak do chvapu ani nějak. I s rozvičkou, takže super. Tak jo, tak zas příště.